Nazdar ABčkáři, máme pro vás překvapení. Podíváme se totiž na Nintendo Labo. Nintendo Labo jsou kartonové modely, které složíte kolem ovládacích prvků herní konzole Nintendo Switch. O Switchi jste možná už slyšeli. Je to taková přenosná záležitost, kterou si můžete vzít sebou do vlaku nebo do tramvaje, hrát na ní svoje oblíbené hry, třeba Zelda je tam super, a potom doma jí zapojit do televize a pokračovat v hraní tam, kde jste přestali. Prostě skvělá věcička a Nintendo se snaží, aby byla ještě skvělejší, jestli je tohle vůbec slovo, a připravilo Labo. Jak už jsem říkal, jde o kartonové modely, které jsou na takovéhle vylamovací platformě. Nejrůzněji je vylámete, složíte si z nich malé hračky, zapojíte do nich ten Switch a potom se dějou věci. Máme celé 3 sety a z jednoho z nich si můžete postavit piano, rybářský prut, motorku anebo nějaký domeček pro panenky nebo robota. A pak tady máme další, ze kterého si můžete postavit nejrůznější stroje na dálkové ovládání, nejrůznější volanty a tak podobně pro závodní hry. A potom tady máme jeden úplně ultra skvělý papírový kartonový exoskelet, ze kterého si prostě uděláte ze sebe opravdu robota a potom to nějak tak jako hrajete v té hře jako roboti. No zní to úplně skvěle. A protože je to z toho kartonu a protože v ABčku jsou ty papírové vystřihovánky, které určitě všichni zodpovědně skládáte, že jo, tak jsme si řekli, že se na to podíváme nejen v časopisu, ale i tady ve videu. A já teď poprosím moje skládače Zdeňka a Jakuba, aby se za mnou objevili. A jako zázrakem jsou tady. Oba dva si vyberou jeden model a ten budou skládat. K Labu nedostanete vytištěný návod, ale všechno je přímo na konzoli, do které zastrčíte cartridge související s daným setem kartonových modelů. Návod na televizi je interaktivní a přesně vidíte, co máte udělat, abyste daný model dokázali postavit. Tohle bylo možná trochu rychlé i na naše stavěče, a tak půjdeme krok za krokem. Návod nás při skládání Nintendo Labo opravdu baví, protože kromě posunování času dopředu a dozadu je plně trojrozměrný a jednotlivými díly můžete v klidu rotovat, přibližovat si je anebo si je naklápět podle toho, jak vám zrovna součástky leží na stole. Stavba stavebnice je jednoduchá, nepoužívá se lepidlo, vlastně jenom ohnu karton, zacvaknout do sebe. Jediný problém, který jsme s tím měli, když jsme stavili ve dvou, tak já jsem se vlastně Jakubovi do toho pleton stavěl krok za krokem podle návodu a to je nejlepší, když je na to jeden člověk. Tak, mně se to moc líbilo, ta stavba byla docela sranda, je to perfektně vysvětlený, ten návod je hodně dobrý, ale myslím si, že třeba ty mladší by to nedali sami, jo. Tam se můžou splíst, je to takový trošičku složitější občas. Já jsem si něco říkal, že je to takový aušus trošičku do ruky, není to pravda, když je to postavený, tak to hezky sedí v ruce, člověk má pocit, že to skutečně je prut, když se to vydává ty zvuky toho rybářského prutu, takže je to skutečně plnohodnotná hračka. Rybaření je perfektní, ten prut je super, ten pocit z toho je úplně geniální, pěkně to vybruje, když ta ryba zabere a ta hra je jako taková moc pěkně zpracovaná a i ta stavebnice sama o sobě je taková pevná, myslím si, že to něco vydrží.
Tak Nintendo Labo bych doporučil někomu, kdo má rád počítačové hry, je zručnej rukodělně, ale taky kdo má hodně prostoru, protože když tohle postavíš doma, tak narazíš na to, že to za chvíli nemáš kam dávat. Myslím si, že jedna taková krabice zabaví s přehledem na celý Vánoce a nejvíc randy si užijete, když to budete hrát třeba s rodinou nebo ještě s někým. Ve víc lidech je to fakt super.